Ahoj fanoušci, vítejte u druhého dílu Zeptej se mě. Přišlo od vás strašně moc otázek, tak já se budu snažit vám na ně odpovědět. Tak můžeme začít. Roman Polák a mnoho dalších. Máš zaječí úmysly? No tak já jsem rád, že jsem se vlastně teďka dostal teprve do Ačka a do trošku podvědomí. A jsem vlastně rád, že tohle můžu ukazovat v Baníku a myslím si, že teďka nemám vůbec v hlavě žádné další věci a budu se snažit Baníku prosadit dál. Roman Zachara, šel byste v případě zájmu do Sparty? No tak to si myslím, že je podobná otázka jako ta první. Jak jsem říkal, budu se snažit prosadit první v Baníku a co bude dál, to se uvidí teprve. Roman Polášek, jaké máš koníčky kromě fotbalu a co děláš ve volném čase? Tak rád trávím čas s přítelkyní nebo hraju s kamarády na PlayStationu a kromě fotbalu mám rád třeba tenis. Roman Rapouch, co pro tebe znamená Baník? Tak Baník pro mě znamená hodně, vlastně jsem tady už od nějakých 8-9 let a vlastně mým snem bylo se posunout až tady do toho A týmu, což se mi teďka podařilo a budu se snažit tady prosadit, ať to pro mě znamená prostě hodně. Baník je velký klub v Česku a já jsem jenom rád, že jsem tady toho součástí. Jiří Šulc, kde a v čem vidíš hlavní důvody svého současného vzestupu? Tak já se snažím na každém tréninku tam odezdat všechno a pracovat na sobě vlastně celou dobu. Snažil jsem se i když jsem nehrával a myslím si, že teďka, když jsem tu šanci dostal, tak se mi to vyplácí a snažím se ty věci z tréninku vlastně přesunout do těch zápasů a teďka se mi to daří, takže já budu jenom rád, když to bude pokračovat. Michal Žďárský, co by si poradil mladým klukům, jako jsi ty, aby dosáhli takového herního progresu a dokázali se trvale prosadit v A týmu? Tak já myslím, že to je podobné to, co jsem odpovídal před chvíli, že musí na sobě neustále pracovat v tréninku na 100% a nikdy to nezdávat, protože já jsem taky nehrál, měl jsem špatné chvíle, ztratil jsem trošku motivaci, ale furt jsem věřil to, že se můžu prosadit a vlastně teďka se mi to povedlo, takže nikdy nepřestávat věřit a pořád na sobě pracovat. Jakub Gajdáček, jak jezdíš po městě, MHD nebo auto či kolo? Tak vlastně, když jsem přišel do Ačka, tak jsem jezdil MHD nebo s někým z kluků a jelikož vlastně jsem teprve dodělával řidičák a vlastně od té doby už jezdím autem. Petr Míček, proč jste po zápase se Zlínem nebyl s hráči na děkovačce a odcházel sám? Nemáte vztah k fanouškům? Tak tohle nevím, kde se vzalo, protože po zápase se Zlínem jsem určitě na děkovačce byl vlastně jako po každém zápase teda. A vztah k fanouškům určitě mám, já jsem strašně rád, jací fanoušci tady jsou, protože jste úžasní a doufám, že už brzy budete na stadionu v co největším počtu. Jan Choleva, chcete dál hrát v Baníčku anebo zkusit zahraničí angažmá? Tak určitě bych si chtěl někdy zahrát někde venku, ale aktuálně prostě jsem v Baníku a budu se snažit tady prosadit, odehrát více zápasů, prostě moc jich od začátku odehráno nemám, takže se budu snažit prosadit, ať hraju v základní sestavě a co bude potom, to se uvidí. Jan Hajduk, který trenér nejvíce ovlivnil tvou dosavadní fotbalovou kariéru? Tak já si myslím, že každý trenér v mé dosavadní kariéře mi něco dal, ať už to je vlastně v dorostech teďka v A týmu. Prostě neumím vybrat jednoho, ale myslím si, že od každého jsem něco pochytil a něco si vzal. Dalibor Boháč a někteří další. Tvůj nejoblíbenější spoluhráč? Tak já si myslím, že nemám problém s nikým, já se bavím víceméně se všema. Jakoby více asi s těmi mladými hráči, což je asi jasné, ale možná asi bych řekl nejvíce s Kubou Pokorným. Roman Petřík a další. Jakou hudbu máš rád? Tak já nemám vyloženě vyhraněný nějaký žánr, prostě poslouchám všechno, co se mi líbí. Ať už je to pop, rap, cokoliv. Tobias Hlavenka. Číslo 9 jsi vybral sám, dostal si ho přidělené, nebo k němu máš nějaký vztah? No, tak já jsem vlastně vždycky hrával se sedmičkou, ať už to bylo v dorostech, v žákách. A vlastně od té doby, co jsme přišli do juniorky, jsem si vzal devítku.
A když byla možnost si vlastně vybrat fáčku, tak jsem si ji vzal taky, protože mám to číslo rád a jsem rád, že tam bylo volné, takže jsem si ho vzal. Erwin Rumpa, kolik gólů máš v plánu na novou sezónu? Takové plány nikdy nemám. Já si myslím, že to je prostě o tom, abych byl připravený a kolik jich bude, tak to se uvidí. Já myslím, že každý bych jich chtěl dát co nejvíc, takže jako žádnou metu nebo tak to si nedávám, ale samozřejmě bych jich chtěl dát co nejvíce. Lukáš Vláčil a další. Jaký jsi dal vlastní cíl? Co chceš dokázat v Baníku? Například v horizontu 2 let. Tak jak už jsem říkal, chtěl bych se prosadit do základní sestavy, udržet se v ní, hrát prostě co nejvíce zápasů, mít přínos pro ten tým a vlastně to je takový můj cíl. No. Tomek Bajgis. Jak prožíváš bitvy se Spartou a Opavou? Dokázal bys si představit, že hraješ za nějaký jiný tým v ČR než za Baník? Tak jak je prožívám? Tak jsou to opravdu zajímavé zápasy, jsou jináčí než ty ostatní. A já myslím, že všichni se na ty zápasy vždycky těšíme, ať už jste to vy fanoušci nebo my hráči. Je to takové pro nás něco jiného a všichni chceme vždycky vyhrát, ať už to je pro nás i pro vás. Dokázal bys si představit, že hraješ za jiný tým v ČR? Já bych teďka nechtěl nic spekulovat, jakoby já jsem teďka v Baníku a chci se tady prosadit a co bude dál, to se uvidí. Radim Polach, co střední škola, jaký jsi byl student a s kým jsi seděl v lavici? Radíme, tak ty to moc dobře víš, jelikož jsme spolu seděli, takže tak. A co střední škola, no tak snažil jsem se ji udělat, což se mi podařilo, maturitu jsem vlastně zvládl, takže to byl hlavní cíl. A jaký jsi byl student, tak snažil jsem se učit, i když často jsme vlastně ve škole nebyli kvůli fotbalu, protože jsme měli plno tréninku, ale snažil jsem se tam vždycky odevzdat to, co šlo. Petr Buček a řada dalších. Máte nějaký fotbalový vzor a jestli ano, kdo to je a proč? Tak řekl bych, že úplně nějakého jednoho hráče nemám, jakoby jeden fotbalový vzor nemám, ale líbí se mi třeba Mbappé, jakož zvládá věci v rychlosti a dává s přehledem góly, takže třeba jeho bych zmínil. Radim Vodnarský. Davide, co bys si udělal jinak na začátku, když jsi se dostal do A mužstva? Je podle tebe někdo z dalších mladých hráčů Baníku, kdo by mohl brzy prorazit do A mužstva? Co bych udělal jinak? Tak nevím, jestli bych něco dělal jinak. Já si myslím, že jsem se snažil pracovat už od začátku. Možná jsem byl takový trošku stranou, že jsem se moc s klukama nebavil. Možná to bych změnil asi, abych se více zapojil i do konverzace nebo tak. Ale jinak pracovat musím pořád stejně. A je podle tebe někdo z dalších mladých hráčů Baníku, kdo by mohl brzy prorazit? Já myslím, že tady je plno mladých hráčů, kteří na to mají, ale je jenom na nich, jak se toho zhostí vlastně. Musí na sebe pořád pracovat a když tu šanci dostanou, tak ji musí využít, ale pořád se musí vlastně makat. Martin Kašo, Kvasnica. Odešel bys do Slavie nebo jiného českého týmu? Četl jsem článek, že se o tebe zajímá Slavia. Je to pravda? Tak já o tom vůbec nevím. Nebo jakoby, četl jsem ten článek taky, ale popravdě jakoby, žádné informace o tom nemám. A odešel bys do Slavie nebo jiného českého týmu? Já už jsem říkal více v otázkách předchozích. Teď jsem v Baníku a co bude dál, to se teprve uvidí. Dušan Míšek, a řada dalších. Ahoj Davide, pokud bude v budoucnu zájem ze zahraničí, která fotbalová liga je tvoje priorita? Tak tady taky přesně nemám žádnou vyhraněnou ligu, kam bych se chtěl dostat, ale to by záleželo na tom, jaká nabídka nebo z jaké země by přišla vlastně. Až potom bych se rozhodoval, ale chtěl bych si zahrát třeba ve Španělsku nebo nějaké takové dobré lize. Otto Kuba. Zajímalo by mě, na kterém postu se cítíš nejlépe. Křídlo, podhrot nebo hrot? Tak vlastně já jsem v žákách a v dorostu začínal vlastně na středním záložníkovi a postupně jsem se vlastně posouval nahoru, kdy v juniorce a v Bčku jsem hrával většinou podhrot, kde se mi jakoby dařilo, si myslím, a hrál jsem tam dobře, dal jsem mi hodně gólů. A vlastně od té doby, co jsem se dostal do A týmu, tak jsem začal nastupovat na křídle.
Myslím si, že ze začátku to bylo trošku nezvyk pro mě, ale postupně jsem se do toho dostal a myslím si, že teďka se mi tam hraje dobře, ať už je to jedno, jestli to je zleva nebo zprava, takže asi takhle. Zdeněk Kola. Ahoj Davide, hraješ FIFU nebo PESCO nebo vůbec nehraješ videohry? Hraju FIFU, nebo hrával jsem spíše teďka už moc ne, ale spíše FIFU než PESCO. Adam Feitl. Začínal jsi v Krnově nebo rovnou v Baníku? Tak začínal jsem v Krnově vlastně od nějakých asi 4-5 let jsem začal chodit vlastně na fotbal v Krnově a postupně vlastně jsem hrál za Krnov, potom jsme se dostali do nějakého výběru, kdy jsme jeli vlastně tady do Ostravy na Šoupalku na turnaj a tam si mě vyhledl pan Kosněvský a od té doby jsem vlastně začal dojíždět do Baníku, to znamená od nějakých 8-9 let jsem vlastně už tady v Ostravě. Matěj, jaké jste měl pocity, když jste nastoupil do prvního zápasu za Ačko Baníku? Tak bylo to úžasné, já jsem vlastně na tu chvíli čekal celou svou kariéru a bylo to úžasné vlastně, i když jsme ten zápas nedotáhli do vítězství vlastně s Mladou Boleslaví, tak já si myslím, že jsem mu odevzdal dobrý výkon a byl jsem z toho zápasu rád, když to vlastně nevyšlo úplně. Patrik Koláček. Zajímalo by mě, jaký máš názor na případný odchod hráče tvého věku do zahraničí. Šel bys pryč, kdybys měl tuto možnost, nebo bys radši zůstal v FCB a něco s týmem dokázal? Tak ty cesty jsou různé, jakoby někomu se může podařit odejít a udělat kariéru, někdo vlastně jde později. Těžko říct, jakoby já si myslím, že bych chtěl něco tady dokázat, trošku se tady prosadit více a třeba potom se někam dostat do toho zahraničí. Filip Bayer, máte rád buchty? Tak to je dobrá otázka. Já si myslím, že určitě mám rád buchty a tím bych to asi uzavřel, protože jakoby buchty mám rád určitě. Nevím, co k tomu více říct. Binár 10. Jak dlouho jsi hrál za Krnov? No tak vlastně, jak jsem říkal, už od nějakých 4 do, dejme tomu, 8-9 let, od té doby jsem vlastně začal hostovat v Baníku a později jsme to vlastně změnili v přestup. Radek Vítek. Messi nebo Ronaldo? Od každého něco. Já si myslím, že nemám jakoby přímo učeného toho nebo toho. Možná spíše Messi, na toho jsem se díval více, když jsem byl mladší. Ale zase Ronaldo má taky svoje, takže já bych řekl oba dva. Dušan Dos Santos. Jaký máš cíl ve svém životě? Tak chtěl bych mít hezkou kariéru, postupně se posouvat i jako člověk a vlastně mít potom založit rodinu a mít se dobře v životě. Matias Merlina. Od kolika let hraješ fotbal? Tak to už jsem říkal vlastně od těch zhruba 4 let. DJ Beton. Co pan Smetana, je na tebe hodný? Tak já myslím, že s panem Smetanou máme dobrý vztah. Jestli je na mě hodný, tak to trenér asi nemůže být na nikoho hodný. Prostě já mám k němu respekt a my se všichni snažíme pracovat co nejlíp na tréninku i v zápase a asi takhle bych to uzavřel. Dominiček, jak dlouho se věnuješ fotbalu a co tě k tomu vedlo hrát fotbal? Tak vlastně už od těch 4 let, kdy jsme zhruba začínali, mě vlastně vzal taťka na fotbal a vlastně on i potom trénoval, takže my jsme tam byli furt. I mimo trénink jsme spolu chodili na hřiště, takže asi táta mě k tomu dovedl. Nikolas Hartmann, 17. Jak vzpomínáš na Krnov? Tak na Krnov vzpomínám rád, vlastně je to místo, kde jsem začínal, kde moje fotbalová pouť začala a i teďka tam občas jezdím, prostě mám tam pořád rodinu, takže se tam často objevuju a když bude fotbal už zase v normálu, tak se určitě přijdu podívat i na fotbal. Adam Siri, co říkáš Davide na fanoušky Baníku Ostrava a jak to pomáhá v zápase, aspoň teď v omezeném režimu? Tak fanoušci tady jsou samozřejmě úžasní, já se vždycky těším na každý zápas, kdy tam můžou být. Když teďka je to v tom omezeném režimu, tak je to vždycky super, když tam je aspoň nějaká ta atmosféra, než když vlastně je prázdný stadion. Ale samozřejmě se těším na to, až zase budete všichni na stadionu a můžeme si ty zápasy užít společně.
a MCVT. Co je tvá motivace? Tak má motivace je se pořádně prosadit, hrát dobře a co bude dál, to se uvidí. Já myslím, že motivace máme všichni podobnou, jako snažit se prostě dosáhnout co největších úspěchů a případně se dostat do toho zahraničí třeba. Oldik Stolar, myslíš, že příští sezonu můžete hrát o evropské poháry? Tak já myslím, že když nám to půjde, tak si myslím, že určitě. Jako já myslím, že tady je dobrý tým a je to jenom o nás. Já myslím, že teďka v těch některých zápasech jsme to ukázali, že na to máme a myslím si, že je to v našich možnostech se tam dostat. Přišlo tady plno otázek o můj dres. Tak já si myslím, že naše PR oddělení by mohlo udělat nějakou soutěž a mohli bychom něco vymyslet, takže to sledujte a buďte když tak připraveni. Tak to je z dnešního dílu všecko. Chtěl bych vám poděkovat za vaše otázky, bylo jich opravdu hodně a snažil jsem se teda odpovědět všem a jsem zvědav, kdo na tady téhle židli bude další. Tak se mějte a čau.